Ponožky, to jsem si vždycky přál. Ponožky, to jsem si vždycky přál. Ponožky, to jsem si vždycky přál. No. Ponožky, to jsem si vždycky přál. Ne, zkus to, ponožky, to jsem si vždycky přál. Až ještě to já, přál, chvilku drž smích. Jo, pojď. Ponožky, to jsem si vždycky přál. No, dobré. Je. Ponožky, to jsem si vždycky přál. Ještě díl to drž mi. Ponožky, to jsem si vždycky přál. Ponožky, to jsem si vždycky přál. Ještě jednou a jak to řekl přál a rychleji to pusť. No. Ponožky, to jsem si vždycky přál. Jsem to moc rychle. Rychle to, no. Ponožky, to jsem si vždycky přál. Ještě jednou tady to bylo, to bylo super, to je fakt nejpěknější. Ponožky, to jsem si vždycky přál. Ponožky, to jsem si vždycky přál.